To je ono. Jestli, že motor je zádu. Tady je berla brazilka. No tady je motor. Tady nemusíš na to mět ještě. Tady to není. Co tady dáváte? Já nevím. Něco divnýho. Kam to máme psát? To jde poprvý. Musíte si poradit. Když se to pak popsají, tak přes to modrý můžete. První, no, tak uvidíte. My budeme první. Už máte dvojí. Dobrý den. Dobrý den. Díky, na stranou.